A dneska budu řezat. Že bych zase... Dobře, a já tím pádem vemu... Já tě lakali! Ne, už ne. A žutu. A já si vemu tuhle, jestli mě budeš buzerovat, tak za ní hraju, tak dostaneš. Ty vole, vem něco, co umíš. Co bych bral? Garena, ty debile, už tak on říká, Ramuse, nechci Ramuse, kliknu na Ramuse, jakože Garena. Ty vole, říkám, když řekneš, že nechceš a klikneš na něj, tak to není normální, vole. A vole, Počkejte.